Ahoj, děti. Na straně označené 3 se pustíme do třetího cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Děkuji. Říkej, přečti a napiš. Tak mi řekněte, kdo je tady na tom obrázku. Výborně. Teď si přečteme nabídku slabik. Ta, ta, so. Aha, říkali jste, že je tady táta, takže slabiky, které potřebujeme, ke slovu táta dáme do oválu a slovo táta zapíšeme. Takže táta, táta a po pořadě. T, a. T. A. Napsal jsem slovo táta. Rozumíte, co budete dělat? Já si myslím, že samostatně zvládnete další tři řádky. Přerušte video, dejte se do práce, až to budete mít napsané, opět video puste Porovnáme řešení a ještě se podíváme na interaktivní cvičení. Dejte se do toho. Děkuji. Hotovo. Tak se podíváme na řešení. Tak, tátu jsme měli hotového, a teďka tohle je lípa. Lípa má lípa. A postupně jste napsali slovo lípa. L-I-P-A. Nezapomněli jste, máte čárku? Výborně. Pila se pila. Pila. P-I-L-A. Napsali jste slovo pila. Ta mu te, ta. teta, teta. A napsali jste slovo teta. Máte? Výborně. Tak, porovnání řešení máme za sebou. A teď ještě slibované interaktivní cvičení. Tak ještě jednou nadiktujte mi po písmenech to slovo táta. A teď musím slyšet, jestli je to dlouhé nebo krátké. Ne, dlouhé A. Pěkně, řekně ho. A. Mhm. Uh -huh. uh -huh. A teď ho slyším krátce. Složili jsme slovo táta. Jedeme dál. Tak. Celé slovo po slabikách, a teď po písmenech. A ještě. Složili jsme slovo teta. Tak část nohy, celé slovo slabiky písmena. Dal? No, ještě? Tak, složili jsme slovo pata. Uhum, někdo už mi zrovna říká po písmenech, nespěchejte na mě tolik. Slyším čárku. Uhum. Tak, nyní jsme složili slovo síto. A ještě si dáme. Aha. Aha. Teď jsem nerozuměl. Jo. Dále. Tak, fajn. Bezva, třetí cvičení hotovo. A ho zvládli?